Jeden z důvodů, proč vůbec dneska tyto slavnosti tady, je pochopitelně 140. výročí založení sboru dobrovolných hasičů tady na Bulovce. A my bychom je tímto samozřejmě chtěli rádi hodnotit. Vladimír Beňo. Mladší. Mladší. Tak ten tady je. Děkujeme. A možná víte co, paní starostko, pojďte sem nahoru, pojďte všichni nahoru. Alexandra Bubeníčková. Jaroslav Čuban. Další přichází Petr Dušek. Děkujeme. Děkujeme Markétu Hegrovou. Stále probíhá oceňování hasičů z dobrovolného hasičského sboru tady u vás v Bulovce. Další oceňovaná bude Lucie Hermanová. Tleskáme, super! Pro svoji cenu si přijde i Bohuslav Janca. Tak tohle byl Bohuslav a teď přijde Václav Janca. In memoriam Miloslava Jancová. Tak tohle si naslouží určitě velký aplaus. My děkujeme i dolů za velký potlesk. Dominik Kobr. Velká gratulace. Další bude Jana Kolesová. Ocení pochopitelně od těch nejpovolenějších. Pro své ocenění si přichází také Katrin Pavlíková. Tak škrtáme, děkuji. Tak takhle se vtipkuje tady nahoře a to je dobře, že tady vládne dobrá nálada. Takže už jiné jméno, dobře. Další ocenění si přivezme Jana Pavlíková. To je tam, dobře už to vědí. Děkuji. A teď u těch Pavlíků asi všechno nevydržíme, koukám. Další ocenění si přivezme Veronika Pavlíková. Možná bych si to měl škrtat, protože se do těch Pavlíků tady trošku zamotám. A poslední doplněná Jarka, nebo poslední doplněný, Jarka Miroslav. A je tady ještě jedno jméno, dobře, abychom neopomněli, Zdeněk Štrosner. A ještě jedno jméno navíc, dokonce tady doplníme, Viktorka Beňová. Vy vzadu, co nevidíte tu sošku, což je celkem pochopitelné, tak je to soška ke 140. výročí založení hasičského dobrovolného sboru tady v Bulovce. A to jsou ceny, které teď budeme předávat starostka. My děkujeme. Jednu z cen přebírá právě starosta hasičů. A další členka výkonného výboru. Další soška s tímto hezkým emblemem patří paní starostce, takže můžeme zatleskat. Já jsem dostal za úkol tady říct nějaký vtipný projev našemu výročí. Když se na nás podíváte, tak máme jenom zelená trička, my máme uniformy. Uniformy tady zastupuje starosta okresu a paní Stříbrná. A proč nemáme uniformy? Když máme peníze, tak je tlačíme do opravy naší casky a využívám tyhle ty příležitosti a oslovuju naši starostku, že do příštího rozpočtu si dáme na uniformy pro jednotku sboru dobrovolných hasičů. Co jsme v tom dešti při ceremonii hasičů zapomněli? Dobrý den, paní starostko. Dobrý den. Na co my jsme asi tak zapomněli při té upršení ceremonii hasičů? Na peníze. Jasně. Hasiči, protože slaví 140. výročí, dostávají od obce ke svému výročí šek na 10 000 korun pro výjezdovou jednotku, takže to máte na ty uniformy.
Gratulujeme. Děkujeme moc. A žije Bulovka, přátelé.